Lidi říkají, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. A proč volají do lesa a nevolají z mobilu? Prý to mají drahý. Houby, u nás by měli minutu jen za korunu. S námi můžou volat jako na lesy. Účtujeme po vteřinách a to již od té první. Nabízíme levné volání bez poplatků a bez závazků. Přesvědčte se na lamamobile.cz nebo volejte 848 11 22 11.